Jsi mnohem víc než jenom láska. Jsi barva křídel od modráska, paprsek světla v temnotě, nejhezčí chvíle v životě. Jsi klid svátečního dne, růže, co se k slunci pne, jsi první paprsek svítání, jsi loučení i vítání. Jsi první polibek i dotek dlaní, jeptišek svaté rozjímání, jsi perla na dně jezera, kantáta Gustava Mahlera, duha na jasném nebi v létě, malířův štětec na paletě. Jsi princem z knížky pohádek, peříčka z křídel volavek, sladká tajemství dívčích snů, plamen svíčky, co rozežene tmu. Jsi tečka na konci věty, jsi brána v paralelní světy, jsi nejnovější objev vědy, mé poprvé a naposledy.